Vítejte u mého nového videa, kde se podíváme na další děsivé klipy. Jestli se vám video bude líbit, byl bych moc rád za like a odběr, případně za koupení členství a můžeme jít na to. Bailey pracuje ve starém divadle, které je údajně posedlé. I když má svou práci rád, jednu věc by na ní změnil. Většinou pracuje v noci, což se mu nelíbí. Vždy, když je totiž na jevišti, tak se mu zdá, že zde někdo je a má pocit, že ho někdo sleduje. Toto je taky důvod, proč často v práci natáčí. Jedné noci ale dostane Bailey upozornění na telefon ze senzoru, který zaznamená v divadle pohyb. Bailey píše: tohle je ta nejděsivější věc, která se mi kdy stala. Možná podám výpověď. Tohle je to, co zachytil. It's 9 PM on a Saturday. This is my life. So I'm walking through the main stage. Here, I'll flip it. Okay. Ghost light is on. No one in here. Hello. Okay. Bailey byl v kompletním šoku a nedokázal zpracovat, co právě viděl. Jako vždy to samozřejmě mohl být pouze člověk, který se do divadla vloupal. Kvůli minulosti tohoto místa, kde mnoho lidí vidělo paranormální aktivity, si ale většina lidí myslí, že jde opravdu o ducha. Alespoň se je teď Bailey jistý, že cokoliv zde viděl, není pouze v jeho hlavě. Co si o tom myslíte? Pravidla fyziky nám jasně ukazují, že je zcela nemožné, aby se člověk jen tak objevil z čistého vzduchu. Tento zvláštní klip však tohle tvrzení kompletně vyvrací a po jeho zhlédnutí budete mít určitě mnoho otázek. Video bylo natočeno na venkovní bezpečnostní kameru v neznámé lokaci. Kamera je natočena na silnici, kde vidíme pouze projet pár aut. Podívejte se pozorně, když toto bílé auto přijede blíže ke kameře. Když auto přijíždí, tak jasně na vozovce nikdo není. Dokonce ani žádné jiné auta či motorky. I přesto se ale zčista jasná objeví nějaká žena hned za již zmiňovaným autem. Žena se objeví úplně vzpřímená a na nohách, což by nebylo možné, pokud by jednoduše spadla z kufru auta. V blízkosti také není žádné jiné místo, odkud mohla vyskočit. Po zjevení se žena chvíli rozhlíží a vypadá zmatená. Skoro jako by sama nevěděla, co se právě stalo. Odkud se tedy tato zvláštní žena objevila? Někteří diváci říkají, že se zjevila z jiné dimenze. Mnoho lidí věří, že se občas stane nehoda, při které dokáží lidé cestovat mezi jinými světy. To by vysvětlovalo situace, jako je tahle, kde se lidé objeví a mizí z naprosto ničeho. Dalším možným vysvětlením je glitch kamery. Ten mohl způsobit, že to vypadalo, jako by se objevila z ničeho a přitom pouze přecházela silnici. Nic na videu tomu však nenapovídá, takže je tato možnost vyřazena. Odkud jinud tedy tato žena přišla? To prozatím nikdo neví. Populární youtuber Urbex Hill prozkoumal opuštěnou nemocnici v Ohio a setkal se s něčím velmi zvláštním.
Tato nemocnice byla opuštěna před více než 10 lety a pracuje se na její demolici. Autor se tedy rozhodl místo prozkoumat ještě předtím, než slehne se zemí. Co však nevěděl je, že hluboko v této nemocnici se schovává i nějaká jiná bytost. Když do budovy prvně vejde, tak se s ničím zajímavým nesetká. Když ale chvíle na to vejde do uličky, tak se setká s něčím, co zde nejspíš nečekal. Podívejte se sami. Vypadá to, že autor si této ruky na místě ani nevšiml. Uviděl ji až poté, co ho na ní upozornili diváci v komentářích. Samozřejmě by zde byla i možnost, že to byl Squatter. Když se však podíváte pořádně, tak tato ruka lidsky moc nevypadá. Spíše jako od nějaké nelidské entity. Stále nevědí, co zachytil na kameru, autor prozkoumává dále. Dojde do místnosti, která je kompletně schátralá a jde z ní velmi zvláštní pocit. Ve vzduchu je tam něco zlověstného, autor si toho je vědom. Potom, když se zdálo, že se věci nemohou stát ještě děsivějšími, se stalo tohle. Urbex Hill si není jist tím, co se zde v nemocnici schovávalo. Cokoliv to ale bylo, autor může být rád, že už to nikdy v životě neuvidí, protože bude budova brzy zdemolována. Co si o tom jako vždy myslíte vy? Duch nebo něco jiného? Uživatel The Annoying Bird 88 nedávno nahrál následující děsivé video. Annoying Bird říká, že se aktivita v jejím domě stává poslední dobou čím dál horší. To jde taky vidět na videu, ke kterému píše. Video z poslední noci. Prostě podívejte a poslouchejte schody. Stejně jako u všech takovýchto videí je těžké říci, zda je fake či ne. K videu mohl být pouze přidán zvukový efekt chození po schodech, aby to vypadalo, jako by se to dělo u autorky doma. Autorka na toto odpovídá videem, kde ukazuje, že tento zvuk opravdu dělají její schody. Prozatím k tomuto nevydala více informací, ale pokud tak učiní, určitě ji zase zmíním. S
Stává se docela často, že ti, kteří ani nehledají nic zvláštního, zachytí něco velmi děsivého na svou kameru. To je přesně to, co se stalo v tomto videu na YouTube kanálu Penji Petoalek TV. V tomto videu se autoři dívají po něčem docela normálním. Po žábách. Během hledání těchto hopíků se však v pozadí videa objeví něco velmi zvláštního. Video se odehrává v noci, jelikož je to prý nejlepší čas na lov žáb. Většina světla na videu pochází z čelovek, které v průběhu celého lovu mají na hlavách. Jako nejlepší místo pro lov si vybrali les, kde kvůli stínům od stromu ještě větší tma. Podívejte, co se stane. Jak můžete vidět, v pozadí před nimi něco proběhne. Tato postava vypadá jako člověk, má však na rozdíl od nás velmi bledou kůži. Nemá také žádné vlasy a pokud má nějaký obličej, tak je zakrytý temnotou lesa. Zdá se, že taky nemá žádné oblečení, což by bylo pro člověka v noci uprostřed lesa neobvyklé. Když si této postavy autoři všimnou, tak se pro více informací zpětně podívají na záznam. Toto autory nabudí a ti se po postavě rozběhnou, aby viděli, co to může být. Postava ale utíká moc rychle, možná i rychleji, než by jakýkoliv člověk mohl. Později jsou schopni ji uvidět znovu, ale blíže se již nedostanou. Podle informací, které mají, autoři věří, že by se mohlo jednat o mimozemšťana. Kvůli špatnému osvětlení videa je však velmi těžké říci, zda to tak opravdu je. Uživatelka TikToku Lea natáčí zcela normální videa o svém životě. Jedno z těchto videí od ostatních ale vybočuje. Na tomto je pohled bezpečnostní kamery na autorčinu kuchyň. Zprvu se nic zvláštního neděje. To se ale rychle mění. Podívejte. Reakce autorky poté, co se šuplík otevřel podruhé, mi přijde docela autentická. Buď teda umí dobře hrát, nebo je video pravé. Co si o tom myslíte vy? Autoři YouTube kanálu Paranormal Planet se rozhodli navštívit údajně posedlou hospodu z roku 1970 v Georgii. Video začíná autorem, který říká, že ještě předtím, než začal natáčet, zažíval on i ostatní nějaké mírné paranormální aktivity. Například neznámé zvuky bouchání a také skříň, která jen tak sama od sebe vibruje. Tým chce zkusit zachytit tyto aktivity i na kameru pro své odběratele. Zmiňované aktivity se jim sice zachytit nepovedou, za to ale natočí něco mnohem děsivějšího. Podívejte se na následující záznam panenky a posuďte sami.
Její pohyby jsou sice malé, ale stejně jde vidět, že se hýbe úplně sama od sebe. Po tomto záznamu video končí, takže se nemůžeme podívat, jaký názor mají na toto video jeho autoři. Myslím si však, že je jedno jisté. Do tohoto hotelu se po zhlédnutí záznamu určitě už nevrátí. Co myslíte vy? Uživatel TikToku Blake Lol nahrál video, na kterém podle mnohých jde vidět známá mytologická postava. Na tomto videu vidíme pohled na obývák. Autorův bratr si zde hraje, zatímco ho sleduje jejich pes. Ten zde běhá a skáče a očividně vnímá všechny v místnosti. Když se však podíváme pozorně na pozadí, všimneme si něčeho zvláštního. Podívejte. Zvláštní postava se zde z ničeho nic objeví a běží podél zdi obýváku. Nejdříve si možná myslíte, že je to pouze další pes. Když se ale podíváte pozorně, tak je jasné, že to tak není. Tato postava je malá, nejspíše něco kolem 30 cm. Vypadá, že se zvedne spod koberce a poté opět zmizí pryč z místnosti. Zjevení této věci je ještě děsivější kvůli její velikosti. Má postavu jako člověk, ale je o hodně menší. Jeho hlava je také špičatá, skoro jako by měl na sobě velký klobouk. No, diváku si myslí, že se jedná o nějakého elfa nebo skřítka, právě kvůli jeho velikosti a klobouku. Elfové jsou často vyobrazováni jako malé kouzelné stvoření, žijící pod zemí. To by taky vysvětlovalo zjevení této postavy ze země. Ukazuje tedy tohle video mytologickou postavu, nebo je to něco jiného? To je prozatím pouze velká záhada. German McLaren jednoho večera přišel do své práce ve skladišti, kde nikdo jiný kromě něho neměl být. Jako vždy přijde ke dveřím a odemkne je. Tento moment si však všimne něčeho velmi zvláštního a děsivého. Podívejte se sami, co to bylo. I když to nešlo moc vidět, i hned jak German otevře dveře, je zde vidět proběhnout tmavá postava, také jde slyšet znepokojivé pískání. Tuto dobu nikdo ve skladě být neměl, což také potvrzují zamknuté dveře. Kdo tedy byla tato postava? Další důležitá otázka je taky samozřejmě, proč vůbec German natáčel. Ze začátku nemohl vědět, že se něco takového stane. Možná to ale byla pouze náhoda, nebo chtěl něco natočit svému šéfovi. Co si o tom myslíte vy? Je to real nebo fake? A pokud si myslíte, že je to real, kdo je tato zvláštní postava? Dejte mi to vědět dolů do komentářů. Deadrak je malý Twitch streamer, který na svých streamech většinou hraje hry jako je Mortal Kombat. Během jedních z jeho streamů se však stalo něco velmi zvláštního a děsivého. Podívejte. Deadrak se sice směje, ale nejspíše je to jen kvůli tomu, aby zakryl svůj strach. Když mu diváci psali, že za ním někdo je, tak jim nejdříve nevěřil. Tomu se ani nedivím.
Když se ale později podíval na záznam, tak byl šokován, že měli jeho diváci pravdu a nedělali se z něho pouze srandu. Někdo v bílém oblečení zalezl za jeho dveře. Když se však autor za dveře o pár sekund později podívá, nikdo zde není. Postava zmizela jen tak do čistého vzduchu. Je to nějaký duch, trik nebo pouze hoax? Rozhodnutí nechám na vás. Následující video bylo nahráno bez jakéhokoliv kontextu nebo jiných informací. I bez nich je to však stále velmi děsivé video. Klip ukazuje dívku, která zpívá do písničky, když se najednou stane něco děsivého. Podívejte. Co si o tomto videu myslíte? Real nebo fake? Dejte mi to vědět dole v komentářích. Ruský youtuber Tret sdílel video, kde se potuluje po lese v okolí jeho obydlí. Je zde kompletně sám, pouze se svou kamerou. Jelikož je video v ruštině, tak nevím, co přesně tam říká. Domnívám se ale, že to bude něco o tom, že natáčí, aby zachytil v okolí něco zajímavého. Pokud to je doopravdy to, co říkal, tak dostal, co si přál. Podívejte. Jak to mračné, velmi mračné. Ještě v kolodci něco šipí. Может, ужик? Dole ze studny se na autora dívá nějaká hlava. Tato postava zde pouze stojí a dívá se nahoru. Sám autor netuší, kdo to mohl být a jak jde na videu vidět, tak z ní byl sám dost vyděšený. Je to pouze případ paradolie, nebo zde opravdu někdo je? Možná je to nějaký člověk, který zde spadl a potřebuje pomoc. Pokud to tak ale opravdu je, tak se obávám, že tam zůstal už navždy. Co si o tomto videu myslíte vy? Díky moc krát, že jste video dokoukali až do konce, jestli se vám líbilo, bylo bych moc rád za like, odběr a vidíme se u dalšího.